Ale dnes dopoledne podepsal novou smlouvu. Bylo to velké rozhodování, jestli pokračoval dál v kariéře? Ani ne, tak já jsem se cítil ještě dobře po konci té sezóny minulé, takže jsem s tím tak nějak počítal, že to ještě prodlouží rok. a akorát jsme se nemohli nějak pořádně potkat, takže se to natahovalo z důvodu toho, že jsme se nemohli nějak dohonit, ale, ale dneska to všechno klaplo a je to podepsané. V kabině teď budeš nejstarší a zároveň nejzkušenější. Bavil se s trenérem o, o tvoji roli v kabině? Tak já jsem byl nejstarší i předtím, takže to se promění z nemění. A jo, tak asi jo, protože se mnou víc komunikuje trenér a ptá se mě na různé věci, jestli tak je to v pohodě nebo není, takhle, jestli se to dá udělat tak se mnou dost komunikuje ty věci a já potom předávám vlastně do té šatny těm ostatním klukům, takže v tomhle je to asi takový jiný trošku. Máš za sebou 500 ligových startů, ty jsi vytýčil metu 555, znamená to, že bys měl ještě přetáhnout jednu sezónu, tak je tahle sezóna pro tebe poslední nebo máš ještě otevřené vrátka do budoucna? Tak teďka jsem podepsal na rok s tím, že po tom roce se to zase vyhodnotí, jestli to má smysl, nemá smysl a, a uvidí se. No. Samozřejmě nějaký číslo jsem řekl, ale asi to není jako nějaká priorita. V kabině se obměnili hráči částečně, přicházejí nové tváře, mladší tváře. A jaká je atmosféra v kabině momentálně? Mládne? Mládne, mládne, samozřejmě atmosféra je fajn, je to, je to v pohodě, sice makáme, takže nikdo moc nemá náladu na vtipky, ale musím říct, že zatím, zatím ty vtipky probíhají ještě, takže nálada je dobrá a ti kluci, co přichází, tak, tak, jsou v pohodě. Dopoledne si stěžoval, že trenér vás terorizuje, speciálně tebe. Tak jaké je to kousat začátek přípravy po 22. No, tak je to, je to nechutný, no, ale bohužel ten fotbalista to potřebuje do sebe dostat ty kilometry, naběhat, takže jako bez toho to nejde, ale, ale, tak to je jasný, že všichni nadáváme a prskáme, ale tak jako bohužel odpracovat si to musí. Čeká vás první zápas se zbrojovkou v Lanžotě, kam možná vyrazí i naši fanoušci, jak bys je pozval, bude to utáhný fotbal, protože pořád jedete asi ještě kondiční část přípravy? Jo, tak určitě to nebude úplně fotbal, který bychom chtěli hrát nebo kterým bychom se chtěli prezentovat, ale samozřejmě v té únavě je to, je to horší, ale určitě budeme chtít vyhrát a, a každý do toho dá určitě maximum, aby se nějakým způsobem ukázal korti nový hráči, takže si myslím, že by se mohli přijít podívat jak na ty nový hráče, tak na nás, na starý hráče a aspoň by viděli, jak jsme utáhaní částečně vzpomněl s komunikací s trenérem Vestem vaší vzájemnou, jak komunikuje směrem do kabiny, jak ho kabina bere a, jaká je nálada na tréninku. Nálada na tréninku je dobrá a v kabině kluci ho taky berou, respektuje ho, on má jakoby dobrý názory nebo dokáže vždycky vysvětlit pořádně nebo pojmenovat věci tak, jak bych chtěl, aby jsme to pak předváděli na tom tréninku, takže myslím si, že tím všichni kluci jsou s ním spokojeni. Je to velká změna oproti Martinu Svědíkovi? Myslím si, že jsou hodně dost podobný tady v tomhle. Ten Svědík taky k nám mluvil často a vysvětloval nám, co po nás chce, takže si myslím, že v tomhle jsou docela podobní.